Пані, то наколпіме ви великим тюзіком. Пані, то й наколпіме ви великим. Брахо, пojď mi pomoct, kámo, pojď mi pomoct. Cože, slyšel jsem to sprostý slovo práce? Tak to ne. Omdli. Toto není zrychlený záběr. Moje milovaná lásko, já tě tak žeru. To si ze mě děláš srandu. Co je? Co je? Teď to je jedna velká modrá Jumexová věc. Jako co? Naskádej to zpátky a hned...